Páni, kde to jsme? Čeká vás výzva. Jedna z vás dostane čokoládovou fontánu. A získají tak, kdo ji nejlépe nakreslí těmito fixami. Ale je to jedna důležitá věc. Musíte kreslit pusou a ne rukama. A máte 1 minutu, která už běží. Do toho. Musím vyhrát. Jsem ze všech nejlepší. Cože? Ty prohraješ. Protože nejlepší kresbu budu mít já. Ty? Jak může být čokoláda fontána modrá? To ne, vyhraju já. Zvlášť, když jsem právě dostala skvělý nápad. Proč je foukat barvu, když prostě stačí sundat to víčko? Páni, proč mě to taky hnedka nenapadlo? Musím to vyzkoušet. A... No co, vyzkoušela si to? Povedlo se to? Vy se nestydíte. Kdybys radši pomohla kamarádce a nedělal se z mě legraci. Za to bys měl dostat lekci. A v tom pomůže obyčejné pírko. Hepčí! No a co mám dělat? Teď je to, jako kdybych to pokapala rajčetem. Nebo ještě horší. Teď si Suzy určitě prohraje. Ach tak ty se ještě budeš smát? Tu máš. To je hrůza, jak jsi se odvážila. Ty od nás taky dostaneš. Ne, nedělej to, prosím. Holky, čas vypršel. Podíváme se, co se nakreslili. Julie, co je to za červenou skvrnu? Rozvala si barvu? Asi na svůj obličej. Suzy, proč máš taky celý červený? To se spojily rajčata nebo co? Takové kresby nemůžu vyhrát. Práce Milo taky není nic moc. Ale aspoň to není červená kaše. Milo, vyhráváš. Hurá, teď je celá moje. Ahoj, lahodná čokoládko. My taky chceme trochu čokolády. A my ji dostaneme. To je tak dobrá. Já jsem tak ráda, že jsem vyhrála. Mňam. Hej, kde je všechna ta čokoláda? A opravdu, kdo si je považil vypít? Že se nestydí? Já vás, zlodějky. Tentokrát bude vaše cena mnohem originálnější. Vidíte toho rostomilého pejska? No, cenou ale není on, ale toho vínko, co po něm zůstalo. V tomhle kole budete muset opět malovat pusou, tak se snažte. Čas běží. Myslím, že není nic jednoduššího, než nakreslit bobek. No, začneme. Aby byl ten obrázek ještě víc podobný, musím taky přidat tu vůni. Dokonce jim na to. Co je to za smrad? Tady někdo umřel nebo co? Nebo tady něco schnilo? Myslím, že je mi špatně. Ups. Já už jsem se dlouho neměla nohy. Kreslení nohu je obtížný. Ale kreslení lokty je mnohem lepší. Ups. No, žádný problém. Těch fixů mám ještě spoustu. No dělej. Zdá se, že jsem pozadu. Holky, dost bylo kreslení. Když čas ukázat, co ve vás je. No, koukejte. Milo, toho vínko je v poho, ale už se mi děje lepší. No, jako to Suzy. To je úžasný. Super, jsem nadšený. Cool. A Julča nemá to vínko tak skvělý. Je vidět, že chtěla prohrát, tak ať. Ať je to právě ona, která dostala bobek. Co? A mě se udělal špatně kvůli Suzy. Nebudu tohle jíst, ne. Musíš, taková jsou pravidla.
To je ale noční můra. Budu se představit, že je to čokoláda. Ona fakt si dala hovno, nebo co? Ne, je to opravdu čokoláda. Taky chcete, holky? Ne, dík. Obejdem se bez toho. V tomhle kole bude vaší výhrou ryba. Voňavá a vůbec nedobrá. No a malovat budete omáčkami. Myslím, že to je docela veselé a neobvyklé. Tak, můžete začít. Čas už běží. Nikdy předtím jsem ještě omáčkami nemalovala. Doufám, že to zvládnu. Těch je tolik. Budu mít takový velký výběr. Ale proč je to všechny bordel na mě? Já nejsem žádný kontejner. Taky myslím, že je čas začít. Tohle bude to nejchutnější kresba, jakou jsem kdy dělala. Já začnu kečupem. A já začnu sírovou omáčkou. Je žlutá, takže se k té rybě skvěle hodí. No, začneme. Tyjo, tak rychle došla. Musím najít nějakou náhradu. Myslím, že mi to docela jde. Mám talent. Páni, i Suzy kresba lepší než moje. Měla bych si pospíšit. Jasně, mám 5 prstů. Takže můžu malovat 5 omáčkami najednou. Tohle tak krásně voní. Myslím, že bude v pohodě, jestli trochu ochutnám. To je vynikající. Ne, to mi nestačí. Chci víc a víc. Milotýš omáčky. Vždyť ani nemáme hranolky. Zdá se, že tímhle moje omáčky končí. A ne, jedna na moji kresbu. No, zničila jsem to. To je tak dobrý. Ježiši, snědla jsem všechny omáčky. Teď určitě prohraju. No, čas je prošel, holky. Je čas se podívat, co jste tam nakreslili. Zbývá mi jediná možnost. Vyměnit si kresbu se Suzy. Čekám. Jule, co jsi to udělala? To nevypadá vůbec jako ryba. Milo, ukaž mi prosím, co jsi nakreslila. Wow, to vypadá hezky. Je to nejlepší kresba omáčkami, jakou jsem zatím viděl. Suzy, a ty jsi se vůbec snažila? Pak ti budu muset dát tuhle rybu. Doufám, že ráda jíš syrové ryby. Já, a že to je všechno podvod. Hahaha, někdo bude muset jíst hnusnou rybu. Prožitka hnusnou. Dá se přece uvařit. Mám to sebou hořák. A co to děláš? Omlouvám se, nevím, jak se používá. Jo, myslím, že musím neměřit na tu rybu. Podívejte se, jaká dobrá ryba se mi povedla. Konečně si můžu dát pořádný oběd. To je dobrý. Holky, tentokrát nás čeká tahle nejrostomilejší odměna. Koukněte na to koťátko. Budete si muset udělat vlastní kočičí make-up. Kdo bude nejlepší, tak toho miláčka dostane. Jako vždycky máte 1 minutu. A začínáme. Sama vypadám jako kočička, takže práce nebudu mít hodně. Suzy, ty jsi nějaká sebejistá. Všem je jasné, že vyhraju já. Nosík už mám hotový a teď ještě fousíčky. Tak, nikdo ale nezakazoval použít zrcátko, že jo? Nevím, jak bych se bez něj mohla hezky namalovat. A s ním je to mnohem jednodušší.
Už to skoro mám. Se mnou nemůžete držet krok, protože můj make-up je nejlepší. Wow. Milo, podívej, Julie podvádí. Použije zrcátko, to se nesmí. Myslím, že měl dostat za vyučenou. Souhlasím. Dokonce vím jak. Hej, co to děláte? Za co? Ničíte mi celý make-up. Teďka prohraju. Taky chci to dostat, malé koťátko. Dostala jsem geniální nápad, jak odstranit ještě jednu konkurentku. Suzy, máš ten nos trochu nedotažený. Jestli chceš, já ti pomůžu. Tak jo, jestli ti to nevadí. Budu jen ráda. No, teď už vypadáš mnohem líp. Vypadáš jako kočička. Moc děkuju. Vždycky jsem věděla, že jsme kamarádky. No, tak se pojďme rozhodnout, kdo dostane tohohle roztomilého cukrouška. Julie, na to se nemůže ani dívat. Tím se nás urazila. Suzy, co jsi to udělala? My si tu nehrajeme na piráty. Co, piráty? O, Milo, ty jsi mazaná. Ale Milin obličej je moc pěkný. Tak jestli teďka s ní bude někdo kamarádit. Hurá, budu tě milovat a krmit a hepčí. Och ne. Myslím, že Mila je alergická na koťata. To je v poho, my se s ním poradíme. Hepčí. Páni, Mila je celá zrudlá. Měli bychom zvolat doktora. Žiju, chlupáčku. Ten je tak nádherný. Wow, Annette si koupila nové auto. Vypadá skvěle. A tady je Wednesday ve svém novém autě. Hej, ona má stejné auto jako já. To ne, ty jsi koupila stejný jako mám já. Holky, nebudem se hádat. Vaše auto vypadají skvěle. Proč se hádat, kdo ho koupil jako první? Vypadá to, že víza začíná. La, můj druhý balíček dorazil. Co má v plánu? To jsou dekorace na auto nebo co? Jo, přesně tak. Budu mít duhové auto jednorožce. To je krásný měkký duhový kobereček. Stačí jim pokrýt celé auto. Nechci, aby naše slenci auta byla stejná. Na kolech taky musí být duha. A na kapotě roh. Páni Annette, tvé auto je právě prostě kouzelně. Wednesday, jak se ti líbí? Mně? Toho duhové šílenství ani nebudu komentovat. Ale já mám taky nápad. Taky se zbím auto ve svém stylu. Jediné, co musím udělat, je se vše objednat na internetu. Kurýr už dorazil, tak rychle. Hele, on je v pohodě, je nějaký bledý. Jo, tohle je Quentin. Pracuje pro hraběte Drákulu. Díky, Quentine. Tak, co pak to tu mám? Černý sprej dobrou volbou pro rychlé a úhledné nalokování mého auta. Jasně, že bude mé oblíbené černé barvě. Ta bílá vypadala strašně. Hotovo. A taky to chce pár ozdob. Chci mít upíří auto. Nesmím zapomenout na to nejdůležitější. Zuby a tesáky. Moje auto vypadá tak děsivě, že vám bere dech, co? Co je tohle za hrůzu? To je Wednesday auto v novém stylu? Vypadá to, že Wednesday ani Annette se nechtějí usmířit. Annette, ty si zase objednáš něco na auto? Jo, to jsou maličkosti. Objednala jsem pár hraček do interiéru auta, jinak je to v něm docela nuda. Jen hodím duhové koberce na sedačky. To jsou taky jemné a zářivé. Hlavně nesmím zapomenout na zadní sedadla, protože mám spoustu kamarádek, co většinou sedí vzadu. Myslím, že se jim to bude líbit. Na volant dám taky potah, aby všechno bylo v jednom stylu. A vůbec, duhových ozdob mnoho nebývá. Tady bude sedět můj miláček Huggy Wuggy. Sem si dám duhu a vzadu budu odpočívat mé milé duhové hračky. Zbývá jen chvilka a moje auto bude hotové. Wow, Annette, interiér toho auta vypadá prostě úžasně. To nenechám jen tak. Taky si vyzdobím interiér, ale bude mnohem lepší, uvidíte. Zanosím mu to povoluje černý koberec na mé sedačky. Dám si sem ještě černé polštáře a mého miláčka Huggy Wuggy, který nedávno shořel a zčernal. Taky dám potah na volant. Jo, už vidím, jak bude jezdit po silnicích. Sem nalepím pár netopírů a pavučin.
A tady bude vyset můj kamarád. Mimochodem jmenuje se Jack a je moc tipný. Sem si dám dárky od rodičů, pavouka a lebku. Hotovo. Co by mohlo být lepší? Wednesday z tohohle interiéru mi neskakuje husí kůže. Oho, to je tvůj další kámoš? Jo, je to Bob. Trochu zhubl. Co je to za hrůzu? Máme tu Halloween? Můj kamarád je zdravý. To je hrůza! Musím se rychle schovat. Wednesday, co tam děláš? Opravuješ něco? Ruko, dej mi ten klíč. Honem, Ruko, nebuď líná. No tak dělej. Díky. Tak Wednesday, co to děláš? Pověz nám to, jsme tak zvědaví. O, Annette, ahoj, jak se máš? Wednesday tu něco dělá, ale ještě nevíme co. Nechce nám to říct. Buďte trpěliví, teď vám všechno vysvětlím. Ruko, klíč. Hej, a kde je Ruka? Já tě najdu, ty lenoško. Hlavně nepracovat, co? Jednou jsem poprosila o pomoc a už utekla. Kde jsi tady, bačko? Nebudu ti nadávat, slibuju. Jen se budu trochu zlobit. Vylez, není nikde k nalezení. Propadla se do pekla nebo co? Ruko, já tě najdu a pošlu tě k rodičům na psí výchovu. Oj, co to tady za frontu? Zvláštní, proč tam stojí? Annie, co se to tu děje? Ahoj Wednesday, já a Ruka jsme otevřeli kosmetický salon v kufru mého auta. Jak se ti to líbí? Cože jste udělali? Ruko, ty jsi beznadějná. Tak, dlouho jsem sem kufr nestříhla své růžičky. Myslím, že je čas to udělat, dokud mám trochu volného času. Moje růže tak krásně voní. To je nádhera. A teď nastal čas pohodit mého oblíbeného králíčka. Ohoj, Wednesday, vyděsila jsi mě. Koukej, jak je rozkošný. Rozkošný? Tvůj zajíček je až moc bílý. Fuj. Pojďme se podívat, co mám v kufru já. Chceš? Rozhodně. Hurá, party Wednesday. Tak, co tu máš? Stůj, musíš zavřít oči. Žádný problém. Na takové příležitosti tu mám tenhle duhový šátek. Miluji překvapení. Ohoj, Annette. Tohle překvapko se ti nebude moc líbit. Všechno vypadá velmi děsivě a nechutně. Aha, já zapomněla. Vždyť je to kufr Wednesday, takže se to dal docela čekat. Annette, drž se. Tohle bude hodně děsivé. Doufám, že než nehadi, tak se ti zalíbí krysy. Páni, co je tady? Něco měkkého. Zajímavý. Wednesday fakt miluji překvapení, takže mi prosím neraď. A co je tohle? Mohla bych si pomyslet, že je to zmije. A odkud by se to vzala, že je Wednesday? Ale ne, je to opravdu zmije! A ještě i krysy! Jak jsi mohla, Wednesday? Jo, Wednesday, to si přehnala. Hurá! Wednesday teďka bude hrát na violončelo. Už dlouho jsem se tě chtěla poslechnout. Co to slyším za hrůzu? Vypněte to! Takovou mučící hudbu může poslouchat jedině Annette. Tohle bych nezapnula ani svému největšímu nepříteli. Ještě jsem si do kufru koupila nové reproduktory. Bobe, pojďme jí ukázat, co je to skutečná hudba. Wow, máme tu hudební bitvu? Skvělý! Jak Annette zareaguje? Co to je? Já myslela, že se pod oknem brouskají kočky a to je Wednesday a jí violončelo. Ty jsi viděl samé kamarádky. A co ještě tohle? Ruko, ty jsi DJka? Já jsem tě učila klidnější a klasičtější symfonie. Podle mě to zní docela dobře. Dokonce se mi chce tančit. No tak Wednesday. No dobrá, uznám, že v té melodii něco je. Taky se mi chce tancovat. Holky, to je tak super. Konečně jste se na něčem sešli. Hudba vás blížila. Ruko, ty jsi skvělá DJka. Pojďme se všichni bavit.